Kapitola 8: Prázdný čtverec, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat dlouhé příklady, ale pozor, nejsou celé na sčítání nebo celé na odčítání. Máme zde i odčítání a sčítání, nebo obráceně. Sčítání a odčítání. Jdeme na to, první uděláme se znázorněním. V autobuse jede 6 cestujících. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Minus 4 bez 4 už vystupují. Odčítání znamená vystupovat z autobusu. Už jsou venku, autobus zavírá dveře, rozjíždí se. Čili 6 bez 4 rovná se 2. Tady ty dva pokračují dál. A co se děje na další zastávce? Plus 3 a 3. Takže 3 nám přistupují. Tak, už tam jsou, Autobus se rozjel, 2 a 3 rovná se 5. Tak, tento příklad máme vypočítaný, jdeme na další. S mezivýsledkem 8 bez 3 rovná se 5 a 2 rovná se 7. Ještě to zkusíme s mezivýsledkem 4 plus 4 rovná se 8, minus 2 rovná se 6. Někdy říkám a, někdy B, někdy plus, někdy minus. Ono je to je skoro jedno. Takže teďka to zkusíme jenom a bez, jenom počítat bez mezivýsledku. 6 a 2 rovná se 8 bez 4, rovná se 4. To jde krásně. 7 a 1, to je 8 bez 4, zase 4. Tak opět, máte na další příklady tři možnosti. Se znázorněním, s mezivýsledkem, anebo čistě v hlavě.